Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do Dnešní rozhovor je úplně speciální, však taky začíná apríl. Nebojte, nebude to ale žádný kanadský žertík, ani si nebudeme nic vymýšlet. Možná vám naopak zrovna dneska budu o něco blíž než jindy. Egyptologie nás asi fascinuje všechny. Komu by nebrali dech majestátní pyramidy? Kdo by se nezasnil nad tajemnou swingou? A nestyďte se za to, že třeba mnoho věcí o pyramidách ani o starověkém Egyptě nevíte. Toto neobvyklé housebotové video na začátek dubna natočili moje dvě dcerky, Eva a Lucie. A nebáli se ptát na to, co mnozí z nás taky máme v hlavě, ale už se stydíme zeptat. A profesor Miroslav Bárta laskavě a vstřícně odpovídal. Toto video jsme natočili přímo v egyptském Abusíru, nedaleko od českých vykopávek. Dobrý den u dnešního housebotu Petra Horkého. Dneska tady. Ano, dneska je tady Eva a Lucka a budeme dělat rozhovor tady s Miroslavem Bartou, egyptologem. nacházíme se v Egyptě, v Abusíru, v Tyově hrobce. Není to Abusír, ale Sakára. No, to je perfektní. Halky, dobrý ráno. Já vás zdravím v Tyově hrobce. Jsme tady jediný, tak povídejte, co máte na srdci. Tak já mám první otázku. Jak dlouho se věnuješ egyptologii a co ti na tom tak jako nejvíc baví? Já se egyptologii amatérsky nejdřív věnoval, řekněme, od deseti let, archeologii, prostě civilizacím různě, Africe. A pak jsem to začal v 18. studovat, jako pravě jako archeologii a egyptologii, v kombinaci to byly dva obory. A, a pak už mi to zůstalo jako práce, nebo jako zábava. Já jsem vlastně, svým způsobem nikdy neprasoval, protože celý život dělám to, co mě baví a jsem za to rád. A co mě tam baví nejvíc, je no, a odkrývání, odkrývání, těch příběhů jednotlivých lidí, kteří žili před tisíci lety, byli a, jako my, chytrý, hloupí, závistivý, nebo naopak něco se snažili vytvořit. A, a ta archeologie se, je já ji přirovnávám jako oknu s vitrážem s těma malýma sklíčkama, který my najdeme vybitý a teď se vlastně snažíme těma našima výzkumama ty sklíčka nalézt a to dávat zpátky, aby to dávalo smysl a aby jsme pochopili, odkud jdeme, protože ten klíč k naší budoucnosti je v naší minulosti, tak to mě baví asi nejvíc. A máš nějaké oblíbené místo, kam se rád jako vracíš? No, tak jedno z nich je právě tohle, je to hrobka hodnostáře Tyje, kde jsme několik let prasovali. Je to hrobka, která no, patří určitě mezi ty nejlíp dochovaný, ty nej, nejhezčí a zároveň nejzáhadnější místa v celé sakrárské nekropoli, tady v tom pohřebištěku, kde se od rána pohybujeme, takže tohle je jedno to místo a sami jste ho před chvilkou viděli. Odzadu ta hodnota se těžko, těžko přiřazuje, protože jsou věci staré strašně několik tisíc let a vlastně žádná jiná není. Když koupíš balík piškotů, tak se to dá nacenit a ty balíky jsou všechny stejné, ale tady každá ta věc je jediná na světě. Takže tomu můžeme dát teoreticky hodnotou milion dolarů, 10 milionů dolarů, když to někdo bude hodně chtít, 100 milionů dolarů. To prostě ty věci jsou svým způsobem bez hodnoty, protože pokud by se jim něco stalo, tak už se to nedá nahradit. Ten rozdíl mezi to tím, o čem mluvím, a těma piškotama třeba, nebo autem. Když rozbiješ auto, tak si koupíš nový úplně stejný. Což s těmahle věcma samozřejmě nejde. A já jsem poprvé byl na výzkumu v Egyptě kousek koptů, asi 300 metrů na káperově hrobce v roce 1991. To byl můj vlastně první výzkum. Ten káper byl písář, byl to generál v armádě a měl na starosti mimo jiné dozor nad pevnostma, který chránili Egypt před útokem zvenčí. Takže hodně zajímavý člověk, který si postavil hrobku na Kopsik. No tak tady je krásný výhled po celém tohle, tomhle území, kde teď sedíme, tak to byly hezký časy, no, ale už je to více jak 30 let. Kolik tak za rok vykopete nebo najdete věcí? No to záleží, vždycky to záleží na tom, kolik máme času, peněz. Ale každý rok něco zajímavého najdeme. Před několika týdny jsme vydali zprávu o objevení hrobce Ptahše Přese, kam se vydáme za chvilku, do vás ještě čeká z našich posledních objevů a, a za pár dní, pravděpodobně příští pondělí a úterý, oznámíme objev nové šachtové hrobky, kolem který jsme taky dneska fabusírujeli. A, a tak každý rok je to minimálně jeden velký projekt, který realizujeme a Těch nálezů ale velké množství. To můžou být sochy, může to být keramika, můžou to být nový reliefy. A tak a určitě se dá říct, že každý rok něco, něco takzvaně, takzvaně najdeme, ale dneska ta archeologie je spíš o tom, aby odpovídala na otázky obecné, které se týkají každé civilizace. Klimatická změna, to, jak se těm lidem dařilo, jak se živili, jak fungovala ekonomika jaký měli náboženský představy, takové toho strašně moc. A stalo se někdy, že se nějaký ten objev nějak nevydařil nebo že se něco nepovedlo při tom kopání? Nevydařil, to bych neřekl, ale samozřejmě někdy člověk nenajde přesně to, co si myslí, že by měl najít, ale to k té archeologii patří, ale vlastně každá, každá nová vrstva toho poznání je velmi cená, takže v tomhle ohledu každý ten výzkum přináší nový, nový, poznání, který ho si vážíme. A kdy byla objevena první hrobka? První hrobka vůbec? Tak na to neumím odpovědět. Hele, to, já si myslím, že první hrobky byly objeveny záhy poté, co byly vybudovaný vykradačema hrobek už ve starověku, máme z pravěkého období Egypta, to mluvím o pátém a čtvrtém tisíce lidí před Kristem, doklady toho, že hrobky tehdejších obyvatel byly vykradené záhy velmi brzo po pohřbu. Tak. A pokud jde o tu novou dobu, tak hrobky nebo pyramidy začaly být středem zájmu, řekněme, od 18. století vědej, věd, vědců. Všechno začalo s Napoleonovou výpravou do Egypta, tak já bych řekl, že egyptologie má za sebou nějakých neselých 250 let vědeckého zkoumání Starého Egypta. A nevíš, jaká kdo byl objeven jako první? Která hrobka byla objevena jako první v té nové době, to, to se takhle nedá říct, a, protože ty výzkumy běžely na různých místech. A, a, to. A mezi ty nejstarší jakoby, objevy v úvazovkách samozřejmě pyramidy byly vidět, ale jeden z těch opravdu starých objevů je třeba tadyhle ten komplex, ve kterém sedíme. To je nějakých 160 let minimálně. Fabusíru, to je taky z objevy starých 200 let. V údolí králů v dnešním Luxoru byla objevená řada královských hrobek už v době Napoleona nebo krátce po něm. Tak ale, aby, aby, se dalo ukázat takhle prstem, to je první objev, to, to, nejde. A já pak mám jednu otázku, když jsou ty hrobky takové chodby, když jsou tam takové chodby a takové, jak tam dostávali ty faraony? Jak je dostávali dovnitř. Mm -hmm. a, tak třeba tady, co vidíme, tak a, jsou kameny, které se sem dali až po pohřbu. Ten, ten prostor byl mnohem větší, nebyly tady schody, byla tady rampa, takže to bylo mnohem jednodušší to tam vlastně přivízt takhle na, na okraj, odkopat písek, na kterým to leželo a sesunout to do chodby a přitáhnout to do pohřební komory. Oni používali systém zpětného vlastně, vyplňování těch prostor, používali nakloněnou rovinu, znali kladku, znali kolípku, takže znali páku. Takže kombinací těchto jednoduchých postupů, přičemž měli hodně pracovní síly, levné pracovní síly, a měli dostatek času. Oni nebyli jako my dneska ve stresu, že musíme být vždycky každou půl hodinu někde jinde nebo dělat něco jiného. Tak um, tohle všechno jim pomáhlo, aby ty vlastně technické výzvy zvládali velmi dobře. Z našeho pohledu vlastně někdy si říkáme, jak je to možné. A kolik lidí tak přibližně? Tu hrobku, nebo prstu, ten, ten sarkofák určitě několik desítek lidí, protože vážil několik to, co je pohřební komaře. A tady potom já, to bylo o něco mírého, protože se museli vejít. A hlídá někdo v noci pyramidy a takovýhle, jako hlídal, ale stejně jako v jiných časech, i ty hlídači někdy byly úplatný, tak je když byli zloději šikovní, tak lídače uplatili a udělali, co potřebovali. Takže jak jsi říkal, že ta se tady hodně krade, tak asi, když jste něco vykopali, tak se asi stalo, že se něco ztratilo nebo že to bylo ukradené. Stává se to často? Dneska už se to nestává, protože samozřejmě ty lokality jsou hlídané, takže všechny památky jsou hlídané, tady jsou dveře železné. Ale ve starověku a ve středověku to bylo častý a, a vlastně Dnešní moderní archeologie do jisté míry paběrkuje. Samozřejmě si všichni pamatují objev panovníka tady jehož pohřební komora a další místnosti byly narvaný pohřební výbavou, ale i ten byl záhy po pohřebu dvakrát vykraden. Ono se to málo ví, ale tehdy zloději klad, kradli vlastně jenom šperky. A tak hodně šperků chybí, a, ale. A obecně se dá říct, že skutečně dneska nacházíme jenom smutné zbytky toho, co původně jako tvořilo výbavu těch hrobek. A kdo první přečetl hieroglyfy a jak se mu to povedlo? Byl to Jean-François Champollion na začátku 19. století a bylo to díky tomu, že během objevování Egypta v egyptské deltě na pobřeží Středozemního moře ve městě Rozeta se našla takzvaná rozecká deska, což byl ptolemájovský dekret, který byl napsaný ve dvou jazycích třemi druhy písma v hieroglyfech, potom v takové psací obdobě hieroglyfů v hieratice a v řečtině. A ten Champollion se všimnul, že jména v kartuších v hieroglyfech odpovídají nebo korespondují se jména králů v tom řeckém textu. A takhle vlastně začal dekodovat význam jednotlivých těch hieroglyfických znaků, což samozřejmě mu trvalo měsíce a měsíce, ale on byl ten, který jako dokázal jako první znovu číst takzvané hieroglyfy. A v jakém roce to bylo? Bylo to tuším 18... teď se mě načapala, 1832 asi, na začátku 19. století. A umí v téhle té době nějací egyptiané číst ty hieroglyfy? Dneska to je celá řada egyptianů, kteří vystudovali egyptologii, jsou dostavky lidí, kteří to umějí číst taky znovu, ale už to není jejich rodný jazyk nebo písmo, protože Egypt za ty tisíce let prošel řadou změn a a dneska tady místo starých egyptianů jsou vlastně arabové, což je jiná kultura, která jsem přišla v průběhu 7. století po Kristu. No, takže dneska ten Egypt kulturně a civilizačně je úplně jinou zemí. I když těch památek tady je strašně moc. Proč se pyramidy staví do jihlanů, že jsou jako, že mají špičku? Na to je spousta teorií, a, a, ale obecně se dá říct, že pyramidy připomínají přirozený tvary kopsů západní poušti. Staroegyptská civilizace přišla ze západní pouště a to je jedna možnost, že staří egyptiané se snažili vlastně připomenout si ty nádherné tvary, které znali z pouště. Jehlan taky a podle náboženských textů z té doby, protože to se snažili vlastně vybudovat jakési monumentální schodiště pro Boha, pro panovníka, který po smrti po něm stoupal na nebesa k ostatním bohům staroegyptského světa. To je vidět třeba v případě Joserovy pyramidy, tam jste ještě nebyli, tak tam má 6 stupňů, postupně se ho zmenšuje ta pyramida. Tak to jsou dvě takové teorie, které vysvětlují, proč pyramida má tvar jehlanu. A já pak mám takovou zajímavou otázku. Kolik bylo lidí za doby faraonů v Egyptě oproti dnešní době? To víme přibližně. V době, kdy se stavěla třeba Cheopsova pyramida v Gize, tak to mohlo být plus minus jeden milion lidí, což dneska se nedá srovnávat. Dneska má Egypt minimálně stokrát větší populaci. A je to vidět, když člověk jede autem z že těch lidí tady není úplně málo. Kdo vymyslel slovo Egypt a proč? Egypt je z Kopštiny a, a, a do Kopštiny, což byla poslední fáze staroegyptského jazyka, se dostalo přes hier, hieroglyfy a začíná to slovem Kemet, černý. A z tohohle slovíčka vlastně nakonec vzniklo slovo Egypt. A proč se zatím hlavní město jmenuje Káhira? Al-Kahira znamená Arabš, to je arabský jméno a, a znamená to vítězná. Jakože to město symbolizuje vlastně novou civilizaci, arabskou civilizaci, arabských bojovníků, kteří sem přišli v 7. století našeho letopočtu. Postavili si vlastně základy toho města na troskách římského opevnění v Babylonu. A, a nazvali to město vítězným. A jaký máš názor na to nové hlavní město, které jste tedy začali stavět? No to město vzniká, viděli jste ho, vzniká v těchto posledních několika letech a vzniká v poušti na úplně nezastavěný ploše a ta myšlenka vznikla v důsledku toho, že centrum Káhyry je úplně plný a egyptská vláda by chtěla mít vlastně administrativní centrum se všema úředníkama, se s veškerým byrokratickým aparátem a na místě, kde prostě bude možný efektivněji spravovat celou tu zemi. Pro toho dimenzuje pro několik milionů lidí, Statisíce se úředníků a postupně se blíží do kdy se tam lidi ze všech různých úřadů v káhiře, který mezi sebou Um, jsou vzdálený několik kilometrů i víc a um, prostě je velmi složitý se mezi nimi pohybovat, tak je bude stěhovat do nového města, kde by ten pohyb lidí informací měl být mnohem jednodušší, rychlejší. Tak proto staví vlastně novou, novou káhyru. Já jsem slyšela, že tři nějaký velcí faraoni ještě nebyli jako vykopaný, objevený tak ví se, kde by mohli být? To si slyšela dobře, zrovna jeden z nich, Sechemchet, má pyramidu v Sakáře, ale v 50. letech se našla jeho pohřební komora pod zemí se zapečetěným sarkofágem, takže slavný egyptský archeolog Zakaria si myslel, že tam bude jeho mumie, pozval egyptského prezidenta ke slavnostnímu otevření a ten sarkofág otevřeli, tak zjistili, že tam že je prázdný. Takže třeba tahle mumie nám chybí. Chybí nám mumie nebo tělo zakladatele Nový Říše a Mose prvního a několika dalších panovníků. Takže v egyptologii je ještě spousta záhad, které čekají na své vyřešení. A chtěl bys nějakou najít jednoho z těch králů? Tak jasně, jasně že jo, ale zatím to nějak nemáme v programu, ale bylo by to hezký. No. A ví se, co se s nima přibližně stalo, jestli je někdo To ukradl... nikdo oni to, zjistí ten, kdo je najde. A zatím ne. A tohle to je asi všechno. Tak jo, velký díky. To je vše, díky za poslech, zdravím vás a těším se příště. Váš Horkáč. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do